prezentacích, což je jakýsi vrchol projektu Respekt Institutu Social Innovation Camp 2012. Kanárci.cz, tak celý tým jsem zvu, aby se nám přišel ukázat a předávám slovo radce Peterové, aby prezentaci vedla. Já vás ještě rychle představím v mezičase. Pavel, Kamila, Jindřich, Aneška, Jan, Jakub, Jan, Martin, Leny a Radka teda bude prezentovat. Tak ještě jednou dobrý večer. My si momentálně čekáme kanárci.cz. Ten projekt, jestli jste se koukali na ty anotace na webu, tak tady byl přihlášený, je to DIY Environmental Sensing. A asi vidíte, proč jsme se přejmenovali. Tak, co řešíme? Řešíme problém znečištěného ovzduší. A řešíme ten problém, protože vlastně ty data, které jsou momentálně k dispozici, tak poskytuje pouze Český hydrometeorologický ústav a zobrazuje na svých webových stránkách. A tyhle data jsou poskytovány pouze z těch stanic, které vidíte tady na té mapě. A ta mapa je nezoomovatelná a ta mapa opravdu nemá žádný větší rozlišení než to, co vidíte. Což znamená, nejenom, že vidíte, že třeba v rámci Prahy se to liší od bílého bodu přes oranžový po žlutý až k červenému, ale zároveň vidíte, že ta mapa je hodně prázdná a lidi, kteří bydlí prostě někde jinde, tak mají smůlu. Tak jaká je naše cílová skupina? Samozřejmě každého zajímá životní ovzduší, životní prostředí a čisté ovzduší. My jsme si to definovali jako několik těch hlavních skupin, jsou to určitě sportovci, cyklisti, jsou to mladí zamilovaní, kteří rádi chodí ven na procházky a dýchají toho. Jsou to maminky z kočárky, kterým jde o zdraví svých dětí a zajímalo by mě třeba, který dětské hřiště je čistější než to ostatní, a jsou to především astmatici, jsou to lidi s respiračními problémy, alergici a tak dále. Tak jaké je naše řešení? Naše řešení je, změřte si to sami. My máme takový levou, říkali jsme mu papouk, ale už se přejmenoval na kanárka, protože on takhle vypadá. Jo, já nevím, co slyšíte. Musím slyšet asi i já. No, vyvinuli jsme prototyp, já ve spolupráci s Kubou Hiblerem, který už je schopný měřit vlastně znečištění plynu. Je tam teďka senzor na oxidu uhelnatý, který spadá do toho indexu znečištění ovzduší, co i ten Český hydrometeorologický ústav zveřejňuje. Takže tohle je prototyp, se kterým jsme sem přijali a teď vám řekneme, kam jsme od té doby ten projekt posunuli. Tak náš vývojář tady celý víkend pracoval na tom, aby vlastně ten zvuk, který jste před chvílí slyšeli, tak byl jednoduše vlastně nahratelný do smartphone, tady přes tu aplikaci, která to rozkoduje, a vlastně tady na té mapě, tady vidíte, kde se momentálně nacházíte, a úplně jednoduše vám to ukáže barevního kanárka. Ten kanárek vám řekne, tam samozřejmě škála, která by tam byla ta legenda, ten kanárek vám tím pádem jakoby zapípá, jak znečištěné nebo naopak čisté to ovzduší momentálně je. Tak tady už je naše zase grafička, přišla s návrhem, jak by mohla vypadat ta webová aplikace online. A náš cíl je samozřejmě mít těch kanárků co nejvíc. Ty kanárky jsou DIY, tak jak se to jmenovalo předtím, co znamená udělej si sám. A náš cíl je, aby prostě co nejvíc lidí si opravdu tu svoji expozici měřilo samo. Tady vidíte, že někdy ty kanárce stojí na takové kostničce. A to je jedna důležitá věc. My nechceme být úplně jako prostě v opozici oproti těm oficiálním datům, které jsou samozřejmě přesně skalibrované a tak dále, ale my chceme být doplněni. My chceme prostě, aby to byla alternativa, co znamená tady na té mapě, budou ty kostičky, což jsou ty data, které si můžete najít na tom Českém hydrometeorologickém ústavu, s tím, že tam nemůžete moc hledat zpětně, u nás by to šlo, nebo s tím počítáme, ale zároveň tam budete mít ty data doplňková od uživatelů, od amatérů, nadšenců,
a tak dále. Jak motivovat ty lidi, aby to sami dělali? Jo? Jak jste viděli, tak ten web předtím je použitelný vlastně pro kohokoliv. I toho, kdo to zařízení nemá, prostě se na tu stránku podívá, zjistí, jaká je ta situace, ale my vlastně potřebujeme získávat ty data. Což znamená, přemýšleli jsme nad tím, jak tam zapojit třeba nějaký gamifikační prvky, už to tady bylo zmíněné, je to teďka velký buzz, ale myslíme si, že vlastně udělat z toho zábavu je ta jediná cesta. Jo, je to samozřejmě někdo má ty zdravotní potíže a bude hodně vysoce motivovaný, ale myslíme si, že když tam přidáme jenom úplně jednoduché statistiky, kde ty lidi se budou moct podívat, jaká je ta jejich vlastní expozice, jak znečištěný je to ovzduší, kde se pohybují, když se tam budou schopní najít cestu, kterou třeba projeli na kole za víkend a podívat se na ty místa, které byly prostě nějakým způsobem exponované, takže vlastně potom může dojít i k té zpětné vazbě, že si uvědomí, kdo je ten znečišťovatel a tak dál. A zároveň to třeba řekne těm maminkám, kam mají s těma dětma si chodit hrát. Takže tohle je takový návrh toho profilu, tady by byly, tohle je fakt jenom wireframe, nekoukejte se na ten design. Byla by tam možnost nahrávat data, byly by tam nějaké odznáčky, které by ty lidi mohli sbírat, byl by to prostě nejlepší měřič, byl by to prostě nejzdravější dýcháč a podobně. Tak, a teď se asi ptáte, jak to chceme všechno udělat. Je to samozřejmě obrovský projekt, lámali jsme se tam nad tím hlavu mnoho hodin. A přišli jsme s třema variantama, které budou záležet na jak lidských, tak finančních zdrojích. A ta jednička je Canary Basic. A to je v podstatě dopracování toho projektu z té fáze, v jaký momentálně je. Což znamená, máme tady prototyp, který už jako schopný měřit je, nicméně ho potřebujeme dostat k lidem. Takže ta základní varianta je dopracovat tu aplikaci mobilní, aby byla široce použitelná a vlastně uvolnit ty zdrojové kódy a uvolnit specifikace toho hardwareu tak, aby se toho mohli prostě nadšenci v rámci různých hackerspaceů, v rámci technických škol, v rámci třeba neziskové, který se tady tím přímo zabývají. Máme tady zástupce z Čistého nebe v týmu, jestli znáte aplikaci pro Android Smog Alarm, která právě vizualizuje ta oficiální data, tak všechno tohle to jsou lidi, kteří si myslíme, že i když by to bylo trochu techničtěji náročnější, takže prostě s těma našima specifikacemi by si byli schopní to zařízení vyrobit a používat ho. Nicméně se samozřejmě myslíme, že ta lepší varianta je, kdybychom jim k tomu jakoby mohli nějak tu cestu usnadnit a říkáme tomu Canárek Premium, což znamená, to by bylo něco na styl stavebnice, leka, že ty lidi by si mohli prostě, pokud nejsem schopný si tady kanárka vyrobit sám, tak si prostě objednám tu stavebnici, která bude úplně jednoduše sestavitelná a zase budu, že jako stanu se tím kanárkem a můžu přispívat. No a ta třetí varianta je ta ambiciózní, že získáme prostě finanční podporu. Už máme i nějaké nápady, máme tady zástupce z neziskovky, která píše granty na Evropskou unii, máme nápady, jak oslovit prostě velké technologické společnosti, které by se tady tomu mohly znova věnovat, nebo mohlo by je to zaujmout, a je to kanárčí hejno, prostě mít těch kanárků co nejvíc. No a pak je tady ten nejambicioznější plán, a to je samozřejmě daleká budoucnost, nicméně. Jsou to prostě věci denního použití, které by mohly vlastně sloužit podobně jako kanárek. Byla by to jako stacionární stanice, je tady metafora krmínka. Třeba před dvěma lety byl strašný boom domácích meteostanic. Stalo se to čtvrtým nejprodávanějším dárkem na MOL.cz před Vánoci. A my si myslíme, že pokud by takovýto zařízení mělo nám dávat i informace o znečištění ovzduší, tak že tam proto jako ta poptávka je. A potom jsou zařízení, které by se mohly prostě cyklisti dávat na kolo, už tam na to existují držáky, mohlo by to být prostě něco o velikosti pumpičky, lahve. No a pak samozřejmě ambientní informace, kdy doma budete mít prostě takovýhleho hezkýho kanárka a on bude svítit podle toho, jak venku zrovna je. Tak, to je samozřejmě velká otázka, jak přimět ty lidi, aby to začali používat. Tak my si myslíme, že už dneska existují různé skupiny, které
se tady tomu problému nebo přidruženému problému věnují. To znamená, identifikovali jsme ty skupiny, které bychom rádi oslovili s nějakou spoluprací. Je to samozřejmě Automat, jsou to různý studentské skupiny, jestli znáte Schodis. Jsou to organizace typu Čisté nebe, které prostě pracují v těch nejznečištěnějších regionech a doopravdy se tím zabývají na každodenní bázi a jsou to lidi se zdravotními problémy. Ten umělecký pohled tady, to jsou vlastně ty lidi, kteří nám z toho udělají ten sexy produkt. Jsou to ty lidi, kteří prostě jsou cool a kteří mají hodně těch followů a kteří jsou schopní prostě to rozšířit, roztočit ty kolečka a dostat se k veřejnosti. Tak tohle je vlastně zopakování toho předchozího slajdu s tím, že opravdu máme jakoby rozpracovaný, kdybychom získali prvních 100 kanáků, tak tohle jsou ty hlavní skupiny, na které bychom se zaměřili a z nich bychom vlastně udělali ten pilotní projekt, který by se potom dal prezentovat dál. HIP 3, asi nejjednodušší pro nás cílová skupina, tohle je nástřel reklamní kampaně, jak bychom se je pokusili oslovit. Takže natočili bychom klip Čokoboko s Kanárkem a vytvořili bychom fake web, kde by se prostě udělal ten buzz velký, řekli bychom v celé Evropě už prostě všichni jezdí na kole a na tom kole mají prostě tady skvělýho Kanárka, jak to říkají v Čechách, to ještě nevíte, prostě tady to jsou ty umělci, už to používají. No, zbývá nám asi jedna minuta, takže co potřebujeme? Jsou to finance, je to kvůli tomu hardwareu, není to nic jiného, čím víc financí, tím víc kanárků. Potřebujeme vývojáře, který nám pomůžou prostě tady ten prototyp posunout o nějakou úroveň dál a jsou to dobrovolníci, kteří se ty kanárky vezmou ven a budou měřit. Díky. Prezentaci kanárků.